Snad můžeme pokračovat. Zde, mistře Lindole! Ty budeš hrát izbu. A co je zač ten izba? Potulný rytíř. To je ta ženská, do kterých se zabou pěna. Ale to ne! Já nechci na ženskou! A to je válek! Nebo klínek! Když mě už rostou. Takhle. Oj, ty spojinka volá. A to můžeš hrát klidně z patra. Jenom párkrát. Zařveš? No a je to. Honzo! Ty nemůžeš hrát nic jinýho než Pyrama a konec! Jsi řekla hezky. Nesvět bych to. Já tu lákenoci jsem. Zamíže. A ty. Všechno elfko. Kde jsem obera? A naše královna, ať zmizí on. A nebudu už s tebou sdílet lože. Ne tak z hurta. Ty dámě. Já přece jsem tvůj manžel. Ty mě urážíš, Maty dámě. Bude to jen výplod tvojí ješitnosti. Ty křivdíš mě a věř, že je to zlosti. Jdi odsud. Přestaň za mnou lézt. Kdykoliv tě vidím. Dělá se mi mdlo. Mě zase mdlo, kdykoliv tě nevidím. Dost. Aby ten frajděk škodovese. Hned uviděl tu dívku tady. Vlastně. Nežli kdy ona po něm, ať po ní blázní on. Proč jedno nespojí tvé srdce a můj? Však láska ví, jak to láska myslí. To já vám to nechci brát, milost paní, ale zrovna rozumný mi to od vás nepřijde. Mistři od řemesla. Vybrali, aby v noci slunovratu se hráli o lásce divadelní hru pro přízeň Bohu. Lásko moje. S čím srovnal bych tvé oči zářící? Však řekni, proč jsi mě se opustil. A je to tady. Přiznej se, Lisandře. Ty hade! Tak jsem ti vyplazit okrásný Sandravo srdce! To není pravda! Pravda? Tak směšné to zase není. No ale milovat osla. Pustí. Jak často slýcháš plák můj z jihu, když místo pyrama líbám tvé cihly i maltu. Ne, kachňátko, má drahá,